Já vás vítám zpět u sledování Hitpoint Masters a právě vám přináším druhý a poslední duel dnešního herního času čtvrtého kola mezi týmem Neofight a Iron Team Gaming, což rozhodně patří k těm zajímavějším duelům, k těm možná i nejzajímavějším. Oba dva týmy víceméně přišly do ligy bez jakéhokoliv jména, bez jakékoliv, zkrátka bez toho, aniž by někdo očekával jejich najetost a výsledky na vyšších příčkách, a najednou nám oba dva týmy předvádí, zvláště tým Neofight, úžasné hry, které jsou kromě plno energie, obsahují také zároveň takovou akčnost. Dejme tomu, že zkrátka nikdy se nevzdávají. Ty hry jsou od nich opravdu zajímavé, protože vždycky mají nějakou pointu. Zkrátka Neofight si vždycky jde pro určitou část hry a tu získá, ať už mid game, nebo early game, kdy opravdu ničí linky tak, jak mají poskládaný pick, tak, jak to přesně sedí. Každopádně já osobně jsem zvědavý na tenhle meč, jelikož mezi tím, co Iron Team Gaming se nám ukázal jako tým s jedním z nejlepších late game taktik a vůbec celkově jejich late game je zkrátka bezkonkurenční, co jsme zatím mohli vidět. Ano, samozřejmě jejich picky tomu napovídají, nejčastěji jsme z jejich strany mohli vidět něco jako Oriana, Lulu na topu společně s Mundem a tady ty věci, nicméně Ceylon také hrál Lulu na topu. Nemůžeme říct, že úplně špatně, naopak. Skoro přejel svého soupeře, kterým nebyl nikdo jiný než Samikas Inside Games, který hrál svou Irelia. To znamená, byl to dost zajímavý matchup, nicméně Ceylon, i přesto, že se mu ta linka nepovedla tak, jak by si představoval, nezahrál rozhodně špatnou hru a přesvědčil nás o tom, že i Lulu na top lince se v takové lize, jako je Hitpoint Masters, dá zahrát. Vy nezapomínejte stále hlasovat o MVP, vyhrát si nějakou krásnou cenu a podobně. Lajkujte Hitpoint.cz a pojďme společně dostat Hitpoint Masters na primu cool. A musíme se o to snažit. Já ještě jednou připomínám, že 28. a 29. finále, 28. a 29. června se odehrává finále ve Svitavách, kde dva nejlepší týmy z celé Hitpoint Masters ligy se utkají opravdu o velké ceny na stage. Takže pojďme si to společně užít, vy už pomalu bukujte ten termín, když to tak řeknu, ve svém kalendáři, jelikož tam budou všichni a vy byste tam neměli chybět už vůbec. Užít si parádní show a poznat nejlepší hráče v České republice osobně. Myslím si, že za to rozhodně stojí. Já vás tedy už rovnou zkusím přesunout do takové té atmosféry herní, jelikož bychom se měli opravdu věnovat těm banům a pikům, který nám hráči dávají právě teď k nahlédnutí. Ze strany Neofight to byl je LeBlanc, Mundo, Zix, mezitím co ze strany Iron Team Gamingu Lee Sin, Yasuo a Lulu. A Lulu na topu pro Ceylona. Ano, Iron Team Gaming, myslím si, že vím, proč banujou Ceylonovi Lulu. Mezitím co Lee Sin, nejoblíbenější postava junglera týmu Neofight, kterým není nikdo jiný než Happy, a Yasuo. Yasuo to byl včera docela zajímavé. Ano, mohli jsme včera vidět první quadra kill na Hitpoint Masters, který nám právě předvedl midař týmu Neofight za svého Yasua v nepřátelské bázi. A ten poslední kill, ta penta, fakt ten pěti zářez, abych řekl to správně česky, mu utekl opravdu o malinko, kdy mu ho vyžeral jeho spoluhráč Sein. Dobře. Nevadí, pojďme se teď už soustředit na picky. Jako kompenzace na místo Lee Sina půjde do jungle s největší pravděpodobností Evelynn. Evelynn rozhodně patří k silným junglerům. Ano, Happy už ji má nahranou, Happy bude vědět co a jak, ale stále bych víc věřil jeho Lee Sinovi, který mu ovšem nebyl dopřán ze strany Iron Team Gamingu. Ten si totiž toho je vědom úplně stejně jako já, že Happy a Lee Sin rovná se srdéčko a zkrátka nedovolí, aby si tenhle jungler svou oblíbenou postavu mohl zahrát. Dalším pickem je pak Nidalee, Renekton a zároveň Thresh, kteří tvoří tedy komplet celek týmu Neofight. Nidalee jako Poke postava Není úplně už běžná do kompilace společně s Renektonem a společně s Evelynn, nicméně stále to plní svůj účel. Nidalee poukuje a poukovat bude, teda vlastně poukovat bude, ale do příštího peče.
Wow. To jsem řekl blbost, protože opravdu plánuje Riot Games, plánují rework Nidalee, tak aby se hrála spíš na topu a na takových linkách, kde jí chtějí předělat burst na DPS, když to tak řeknu. Zkrátka z ní chtějí udělat lovkyni, takovou jaká má být. Určitě se o tom můžete přečíst na některých webech, ať už na oficiálních, a nebo například na fóru Redditu či jiných českých webech, které překládají články od Riot Games. Pojďme se teď podívat ještě v rychlosti na picky týmu Iron Team Gaming. Enxer nám bude hrát Riven na topu, což jsem v jeho rukách ještě neviděl a jsem na to hodně zvědavý. VR Jaxe v jungli. A stejně tak uvidíme i Imiho na midu s Morganou. To bude super. Já se těším na ten matchup, kdy opravdu Morgana bude za každou cenu pushovat, jelikož si je vědoma toho, že do 6. levelu Nidalee není schopná lazitovat efektivně pod věží. Není schopná se proti tomu bránit. To znamená, že uvidíme jenom tu ropnou skvrnu od Morgany hozenou na creepy a půjde někam pryč. Ať už roamovat, nebo pro další creepy, nebo do báze. Zkrátka to bude asi... asi takhle bude probíhat celá linka a nevím, nakolik to bude záživné. Nicméně nechme se překvapit, třeba právě prezence junglera by tohle mohla ovlivnit a změnit. Nicméně matchup jako takový to nebude podle mě moc zajímavý. Botlane bude o něco ostřejší, Caitlyn společně s Braumem, kterého nemůžete v mnoha hrách příliš vidět, jelikož opravdu jedna z top banovaných postav. Zkrátka Braum přišel a okamžitě odešel. Byl viděn v pár hrách a hned na něj padá jeden ban za druhým. Já se vůbec nedivím, ta postava je mi absolutně strašně moc nesympatická. Strašně... ...dát vám to slow. Tak už tam teda konečně za toho lísera jako to kvéčko na něj trefíte. Teď tam skočíte a zjistíte, že on se otočil s tím štítem a vlastně mu vůbec nedáte damage. Tak si řeknete, jo super, v pohodě, ale skočím tam na Vardu a kopnu ho dozadu. No a když už jako hodím tu Vardu, tak on mi najednou nějak flákne nějak, jako po pár hitech a najednou mám stun. A v ten moment si říkám, jako tak jde na prdela, kopnu ho pryč vždycky, jako ze steku. Ale prostě jako minimálně z pohledu junglera je to asi nejotravnější postava, co kdy vydala. O něco víc sympatickým je Thresh společně s Lušnem, to je taková univerzální botlane, která se dá hrát opravdu ze vším. A proti všemu hlavně. Dejme tomu, že Thresh jako support vyniká ve většině ohledech, stejně tak jako Lucian, AD carry, budou na něj plánované nějaké nerfy, nějaké změny, jelikož jsou to opravdu obě dvě postavy, které můžete piknout za všech okolností proti všemu, alespoň co z mých botových zkušeností vím. A teď mi tady trochu chybí Backstrix, přiznám se vám, můj analytik, který by mi tohle vysvětlil líp, ale takhle nějak, pokud se nepletu, to je. Už jenom malá chvíle nás dělí od náhledu přímo do hry. My jsme si tak nějak společně rozebrali piky a bany. Myslím si, že kdybych si měl tipnout vítěze tohohle souboje, tak to bude Iron Team Gaming. Hlavně kvůli tomu, že jsem zvědavý na Jaxe v jungli a jsem zvědavý na Morganu na midu, což nejsou úplně tradičními piky, ovšem nejsou to rozhodně špatné piky. Věřím Iron Team Gamingu, že nám zase předvede nějaké dobré točky, nějaké dobré teamfighty a celé otočení hry, tak jak už nám to předvedli nespočetněkrát. A proto i vy tipujte hlavně o MVP na hitpoint.cz a já se za malý moment vrátím už přímo ze hry. We'll be right back.
Ještě jednou zdravím všechny fanoušky League of Legends, tentokrát už přímo ze hry. Duel Neophyte versus Iron Team Gaming patří rozhodně k nejzajímavějším duelům, které můžeme vidět minimálně, nejspíš rozdělujete týmy stejně tak jako všichni, ať už hráči, nebo diváci, nebo my jako komentátoři s Baxem, mezi favority a mezi týmy, které budou fungovat jako takový ti černí koni. Můžu říct, že Neophyte a Iron Team Gaming řadím přesně mezi tady tyhle ty týmy, ale to, co ukazují, mě přesvědčuje o tom, že opravdu mají na to, aby se probojovali. Tým Neophyte například porazil tým Inside Games včera při třetím kole, které se hrálo Hitpoint Masters, což bylo absolutně nečekané, jelikož Inside Games řazený jako druhý nejlepší tým České republiky. Zkrátka tým, který jako jediný je s nějakým způsobem nebo byl schopný konkurovat týmu ESUBA, alespoň částečně, najednou prohraje proti Neophyte, kteří zdaleka nebyli bráni jako favorit. Ale myslím si, že to dodává šťávu nejenom celé téhle lize, ale naší scéně jako takové, protože je vidět, že s kterýkoliv tým se opravdu, když na sobě bude tvrdě pracovat, může dopracovat a mít spoustu holek a sportovních aut a pít starý vína, jíst plesnivý síry. A víte, jak to myslím, zkrátka Baylife. Pojďme už se teď ale věnovat hře. Tady začíná ta extrémně zajímavá linka, o které jsem před chvílí mluvil. Vidíte spoustu akce, na botu už se to ovšem hrotí. Můžeme vidět, že Neophyte okamžitě začali pushovat botlane, a to je z jednoho prostého důvodu. Získají na tom advantage, nejenom levelovou, protože dřív získají level 6 a tudíž budou schopni level 2, neboli level 2, abyste zas neřekli, a budou moc schopní do all-inu. Hlavně jde o to, že ta linka, když bude takhle, tak jak je, tak jim to naprosto ve všech ohledech vyhovuje, dokud nepřijde jungler. A jelikož na jejich straně je právě něco jako je Evelynn, od čeho se zkrátka nedá očekávat counter gank, protože do nepřátelské jungle není vůbec jednoduché propašovat ping wardu, a když už tam dáte, tak vám ji z největší pravděpodobností někdo okamžitě zničí. A dejme tomu, že proti Evelynn se nedá moc chránit, zvláště ne v early game na botlince. Ona toho sice není schopná až tolik udělat, jelikož kromě red buffu nemá žádný slow, alespoň ne ze začátku hry, nemá žádný stun. Ale minimálně na counter gank to stačí bohatě, zvláště proti postavě jako je Jax, která Leap Strike, Empower, Counter Strike, všechno použije ofenzivně dopředu proto, aby zastunovala nějaké carry. Mohla naservírovat kill svému carryčku, konkrétně teda Caitlyn, Alucardovi, který za ní hraje. A najednou tam vyběhne Evelynn, Jax musí okamžitě flashovat zpátky, jelikož kombinace damage, supporta, AD carryčka a i junglera, zvláště v early game s double buffem, je hodně nepříjemná. I pro Jaxe, který není úplně bez armorový a bez magic resistový jungler. Eze opět se vytahuje dopředu, ping ward položená od Iron Team Gamingu, právě teď byla zničena a Iron Team Gaming je přesně teď v té situaci, o které jsem mluvil, kdy si nemůžou být jistě tím, že Evelynn se neukáže na botu, kdykoliv si řekne. Není se proti tomu jak bránit, nemůžou vzít další ping ward, rozhodně teďka Braum nemůže jít do báze, jelikož to by znamenalo okamžitý zone Alucarda a Alucard by na tom ztratil příliš mnoho, hlavně na levelech. CS... Co už stane se, to už by se nějak dalo dohnat, ale být level a půl, dva pozadu za AD carryčkem, jako je Lucian, to opravdu nechcete. Jsou pak špatné čoudy. Happy už je opět na botu, tady přichází hook od Ezeho, trefený na Hidana, který by teď mohl mít trochu problémy, nicméně tady se trochu nedohodli, protože Hidan se rozhodl fokusovat a Alucard nemusí okamžitě flashovat pryč. Hidan flashuje ze stunem, headshot, nestačí na sebrání Happyho, i když tam padl exhaust a tohle je first blood pro Happyho, který z vyhrocené situace, kde utíkal s pěti heltama, necelýma možná, získal ještě nakonec kill. Well played, Neophyte, bylo to trošku pofidérní akce, ale vyšla jim nakonec přesně tak, jak si mohli přát a nakonec jungler, který z toho bude rozhodně profitovat dál, získává kill. Stejně tak jako Angser na topu, který jsme bohužel nemohli zachytit. Jelikož Rytoples, zkrátka nám to lagy nedovolili a directed kamera už vůbec ne. Eze společně se Sejnem dále
drží botlane, nemusí pushovat, nemusí ani freezovat, víceméně je úplně jedno, jak teďka bude, naprosto jim vyhovuje v kterékoliv části. V moment, kdy EZ cokoliv odchytí, jsou schopni toho fightit. Jsou. Zvláště teď, kdy ta kontrola na botlince je opravdu malá od Iron Team Gamingu, Jax není vůbec poblíž, oni nemají ping ward, to znamená, že se neustále obávají Evelynn. To není situace, ve které chcete být, neustále žít ve strachu, dívat se na minimapu a prosit Boha, aby zrovna teď nevyběhla Evelynn. Zrovna teď jdu last hitnout toho posledního creepa. Každé AD, který to zná, zrovna teď potřebuji pushnout tu poslední vlnu a nemám na to healthy. Prosím, ať nepřijde jungler. Prosím, ať nepřijde a už je tady. Jo. Klasika. Naprostá klasika a u Evelynn je to extrémní, jelikož tam se opravdu tím trinketem proti tomu nedá bránit. A jsem zvědavý, jak Iron Team Gaming, zvláště poté, co na botu odevzdali kill, budou schopni proti tomu konkurovat. Mezitím na topu kill, který ani neměl cenu nějakým způsobem záživně i komentovat, level 6 Anxer proti level 4 Renektonovi, konkrétně Ceylonovi, který dostal neuvěřitelný a okamžitý delete v moment, kdy Anxer zapl účko a použil do něj 3 spely. Bez jakéhokoliv dalšího záživnějšího komentáře jsem relativně jasně teď vystihl, co se stalo. Renekton zkrátka dostává čočky, dobrý hook od EZO, Hidan se teďka trochu proletěl pod věž, nicméně zas tak moc ho to nebolí. Sane dostal nějaký damage od Caitlyn, tudíž je to pořád tak nějak fair. Na midu je přesně ta zajímavá linka, o které jsme mluvili, je to neuvěřitelně záživný souboj dvou farmících midařů, kteří jediné, co chtějí dělat, je pushovat. Mezitím ovšem topař a jungler Iron Team Gamingu invadují nepřátelskou jungli. Čekají na modrý buff, který se tam by měl spavnout právě teď a vypadá to, že už ho pomalu, ale jistě dávají a dávají ho docela rychle nakonec. Vůbec ne pomalu, už mají ten svůj blue buff, který si vzal Jax, kterému to samozřejmě hodně pomůže, ale nejde ani o to, kolik to pomůže Jaxovi, jako o to, kolik ztratí Evelynn. Evelynn jako AP jungler, který je na tom docela závislý, minimálně v early game, teď bude hodně trpět. A nebude to zrovna příjemná situace. Další linka, která půjde zpátky do báze, je botlane Iron Team Gamingu, která ovšem ještě chytá hook, konkrétně teda Alucard, což byl naprosto výborný hook, nicméně Sane na to nemá healthy, aby mohl pokračovat, ale Exhaust padá na Alucard ze strany EZO, do party se připojuje Happy, který chce sebrat kill za každou cenu, stejně tak ale i Alucard, který ukořisťuje Sane'a. Bohužel Ečko od EZO nebylo trefené, tak jak se s Flashem představoval, a další v problémech je Hidan, který ale nakonec jenom baití, protože Jax se objevuje na botlince, surprise motherfuck, první kill okamžitě padá pro Caitlyn, který proto že vymetl Happy trapu, která byla náhodou na zemi, a druhý kill už pak pro Jaxe. A tohle bylo naprosto nádherné, úplně skvělý gank od Jaxe, který jsem vystihl v jedné větě během komentáře. Můžeme říct, že v případě, že se to takhle bude dařit Iron Team Gamingu pokaždé, kdy Neofight přijde s nějakou akcí, jakože se jim to zatím tak daří, tak vůbec se nemusí obávat fáze midgame, která bude začínat víceméně za chvíli. Jakmile se tak nějak pushne botlane, pushne se toplane, přejde se na ten mid a začne se pushovat i mid, pak to tam bude hodně poznat. Kromě toho na linkách jako takových se z toho snowballuje daleko víc. Využívání té výhody, kterou získáte z toho jednoho killu nebo z těch dvou killů, může být natolik velká, že svého oponenta zatlačíte úplně pod věž a budete ho dál a dál ponižovat. To znamená, že se někdy ani nevyplatí přejít blíž zmíněného midgameu, protože můžete dál a dál získávat z té laning fat. Neofighti jsou teďka v prekérní situaci, rozhodně si nemůžou moc vybírat s tím, co budou dělat, musí se holci smířit s tím, co Iron Team Gaming nabízí, protože jakýkoliv vzdor bude marný. Jediná midlane je zatím stále stejně tak záživná, to se ale možná změní, protože Anxer přichází na mid, zapíná účko a tady přichází flash od Shedge, což vůbec nepomůže, nicméně, že stejně tak zvládl utéct
před kvéčkem od Morgany, které nebylo trefené úplně precizně, ale stejně stálo za to. Sane teď bude mít trochu problémy. Ace in the hole jako okamžitý follow-up od Caitlyn. Jestli Hidan zvládne nahodit stun alespoň jednomu z botlinky týmu Neofight, mohlo by to ještě něco být. Nakonec ne. Nakonec z toho vůbec nic nebude, to ale vůbec nevadí. Jelikož další party se tady rozjede právě teď s Evelyn. Hidan dostává odchyceno od Ezo, který zapíná okamžitě box. Hidan dostává nehodně nepříjemný damage a Happy si může dovolit chaseovat dál. Účko od Sejna bohužel netrefuje ani jeden target, ale to stejně tak nic nezmění na tom, že Alucard by se měl stát další targetem. Vyflashoval Spell Toweru a mysnutý hook od Ezeho. Znamená, že Alucard bude přeživším z týmu Iron Team Gaming a Neofight se nejspíš zpamatovává z těch můžu říct nepovedených akcích na botu a vrací se zpátky do hry, kterou chtějí určovat. Vrací se zpátky s nadějí, že tu early game ještě můžou otočit. Přece jenom jsme v 12. minutě, neprohrávají o tolik, aby to fatálně mohlo něco ovlivnit. Maximálně ta top lane, ta, budu upřímnej, ta je hodně zlá. Tam je 48 CS na 86 a 2 killy rozdíl, s tím, že oba dva killy padly 1v1. Vzhledem k tomu, že Renekton jako postava countruje Riven, tak absolutně nemám ponětí, jak se k tomuhle, nebo spíš do téhle situace Ceylon dostal. Každopádně to neznamená nic špatného pro zbytek týmu Neofight, který stále není natolik pozadu, aby nemohl vyhrát early game. I pro svého kamaráda a spoluhráče hlavně, kterým je Ceylon hrající za Renektona. Goldová výhoda, která je na straně Iron Team Gamingu, se malinko prohloubila o pár stovek. To ovšem neovlivní hru natolik, aby se na midu přestalo farmit. Protože na midu ještě dalších 40 minut nejspíš vůbec nic neuvidíme, i když moc pěkné pouky, které dává Nidalee do svého oponenta, stojí za to. Ceylon zapíná účko, pouští se jak do feedla Riven, tak do Jaxe z 1-0-1, který by měl být snadný targetem právě teď, když Nidalee trefila perfektně svůj spear společně s Ignitem, který použil Ceylon. Okamžitě proměňují první kill, další trefený spear a i Angser je okamžitě pod půlkou healthu. Iniciace mezi tím na botlince Dahidana, který stál hluboko pod věží, používá defenzivně účko, nicméně dostává jich zhost. Účko Orlušna by mohlo stačit na jeho ukořistění, bohužel ne. Summoner's Heal od Alucarda zachraňuje supporta Iron Team Gamingu a Ace in the Hole je jenom takové to jdi do háje na Sejna, který se pokusil ohrozit supporta Alucardovi. Botlane nicméně stejně nejspíš půjde brzo pro Iron Team Gaming, jelikož push, který oplývá Caitlyn a range, kterým oplývá, jí dává veškeré možné prostředky pro to, aby mohla získat turret, jak rychle bude chtít. Alucard s Hidanem dál pushují botlane, nicméně tady přichází Oli, neteze ho společně s Účkem, nicméně Happy je tady, ten by mohl dopomoct i k druhému killu, protože první, kdo umírá, je Hidan. To se ovšem nakonec neděje. A můžeme být rádi, že jsme viděli opět nějakou aktivitu ze strany Neofight, kteří pomalu, ale jistě srovnávají hru a rozdíl už je nyní jenom jeden kill. Ano, ty global goldy jsou tam sice větší. Můžeme říct, že je tam nějakých 2000 goldů jako takových rozdíl mezi Neofight a mezi Iron Team Gaming, ve prospěch Iron Team Gaming samozřejmě. Nicméně pro tu morální stránku a pro tu psychiku těch hráčů je rozdíl jenom jednoho killu. A to je opravdu nic. Jeden kill nic neznamená. Ano, je tam ta absence toho draka ze strany jednoho týmu a jsem si vědom, že tým, konkrétně Neofight, si tudíž uvědomuje, že určitě prohrává o víc, než se na první pohled zdá, ale to číslo opravdu není natolik převratné. Změnit ho ovšem chce Jax, samozřejmě k lepšímu pro Iron Team Gaming. Pill Tower trefuje Ezeo, Jax ještě flashuje, nicméně nemá další cooldowny. Výborný hook, jen tak tak, netrefil svého oponenta. Účko odlušná na vyhnání, flash spear od Nidalee, která nemůže jít dál přes Hidana, který se snažil zachránit oba dva hráče z Iron Team Gamingu, což se mu perfektně podařilo. Well played, Hidan, well played.
Alucard s Hidanem opět běží na pomoc zbytku svému týmu. VR nemá healthy na to, aby mohl tankovat draka, proto to za něj tankuje Anxer společně s svou bublou. Nicméně Happy perfektně vyžírá barona, ale trefuje Snare a Anxer ho chce pomstít za každou cenu. To se mu taky daří a bohužel se z tohohle nedostane živý. Ceylon ovšem teďka chce také tak pomstít svého spoluhráče. Jestli se mu to podaří, měl by mít ready svůj slice za 7 vteřin, což je příliš dlouhá doba na to, aby se dalo něco změnit na situaci, která právě teď nastala. A nastala sice dobře pro tým Neofight z jedné stránky, nicméně stálo to život Happyho. Imi musí jít zpátky do báze. Jeho manabar neodpovídá tomu, aby mohl dál držet linku proti Nidalee, která se pomalu, ale jistě dostává k itemům, které hodně bolí osadníky z Iron Team Gamingu, jenž okupují nepřátelskou bázi a chytají jednu za druhou, jelikož můžeme vidět, že ty spíry jsou úplně někdy neskutečný. Co tady ten hráč, konkrétně Shiage, ukazuje, nikdy nechápu absolutně. Mezi creepama, to co předvedl s tou Morganou, to šel healthbar hodně rychle dolů. A to bylo opravdu, to byly opravdu pixely, co to tam lítalo. Nicméně stále frýznutá a pasivnější část hry, přestože proběhly nějaké fighty od draka, nějaký Dragon Steel, tak další akce by se mohla konat na midu, kde jsou tři hráči týmu Neofight proti Imimu samotnému, hrající za Morganu. Ten ale backuje zpátky relativně v pořádku, stálo ho to sice půlku healthu a několik potek, které bude muset okamžitě vyházet v případě, že mu spellvamp nebude stačit, a Neofight si jde pro midovou taretu, která může být v téhle fázi hry hodně důležitá, i přesto, že Nidalee se spírama snaží vytlačit hráče bránící midovou taretu pro Iron Team Gaming. Ne úplně se mu to daří a nakonec Neofighti jsou ti, kteří budou muset jít zpátky. Anxer dále pušuje na to plince a je vidět, že Ceylon, přestože si pobral nějaké killy na linkách, tak stále není schopný oponovat. Jste tak jako Neofighti, kteří právě teď ztrácí midovou taretu, nakonec ještě ale proběhne další teamfight, kdy Happy musí okamžitě flashovat pryč, protože Eze dostal hroznou čočku. Counter-Strike stačí na jeho doražení. Alucard bere kill a vypadá to, že Sane s red buffem, který chytil reset na Ečko, bude chtít pokračovat dál. Flash od Ceylona společně s Ignitem a ultimátkou vytvoří dostatečnou frontlane pro to, aby mohl Shiage za Nidalee pokračovat. Spear jen tak mysnutá, Alucard ještě používá Ace in the Hole. Nakonec tím ale nikoho neusmrtí a dva killy za jeden ve prospěch Iron Team Gamingu a zároveň tarety dobrá zpráva. Anxer chce ovšem ještě něco získat, nenechá odejít hráče z Neofightu úplně lehoučce. Ti ale zhruba tuší a okamžitě pingují na Anxera, který prochází okolo a ne face checknout care, tady přišel první bait od Nidalee. Anxer flashuje dopředu a dostává outplay od tří hráčů z Iron Team, z Neofight týmu. Výborně trefený Snare a Piltover, ale stejně tak usmrcuje Shiage, takže nakonec z toho nebude nic, možná ale to změní ještě Sane, který si flashnul pro kill. Teďka s Ignitem jen tak utíká pro lanternu, ještě se svezl zpátky a Alucard by mohl mít problém. Netrefený hook od Ezeho, ale znamená, že Alucard bude ten, který to nakonec otáčí, protože VR se připojuje na party. Counter-Strike mu stačí na to, aby mohl pokračovat dál, nakonec se ale musí stáhnout, i přestože má pořád full health bar a Black Shield od Morgany na sobě, nebyl v situaci, kdyby mohl pokračovat dál. Zkrátka, poté co použil Leap Strike, už neměl ready svůj flash a jakýmkoliv dalším způsobem, kterým bych chtěl pokračovat, tak by byl naprosto marný. A myslím si, že bylo moudré, že to nečisoval dále, jako by se mohl dostat do situace, kdyby chytil ten hook od toho Ezeho. Kdyby tam přišel ten burst od toho Sejna a už opravdu neměl ready svůj Counter Strike, a i přesto, že měl ještě Black Shield, ten opravdu není nekonečný a ta situace mohla být pro něj nakonec dost špatná. Příliš mnoho akce. Příliš mnoho akce v jeden moment, až se pomalu začínám potit. Jestli se teďka Shiage sám pokusí nějakým způsobem
pushovat mid, těžko říct. Nicméně, nemyslím si, že je schopný proti Braumovi získat za red. I přesto, že je to support, je to velice silný support. Angster teď dostává trošku na bejtino od Cielo, na který zapíná účko, okamžitý Randuin, pokud ještě hodí na Angstera stun, dostane se tam i Happy, který ale dostává hrozný damage od Angstera, zároveň Nidalee musí přijít na pomoc a s trefeným spírem si Cielo odnáší kill, a což je rozhodně příhodné, zvláště pro Renektona, který to natolik zaostává za Bruiserem, nebo spíš, já Riven strašně nerad říkám Bruiserem. Ale dejme tomu, že za Bruiserem Iron Team Gamingu, konkrétně Riven, která je opravdu o hodně silnější, než je právě teď Renekton. Dvacátá druhá minuta bude pomalinku v polovině a rozdíl je stále 3300 goldů. To je málo. To je sakra málo. Viděli jsme sice už i vyrovnanější hry, ale stále to značí o tom, že oba dva týmy jsou zhruba na stejné úrovni, oba dva týmy jsou zhruba stejně připraveni. A změnit to ovšem chtějí Iron Team Gaming, který berou další objektiv, čímž je drag. A tenhle drag by mohl být docela důležitý, stejně jako snare, který perfektně trefila Morgana společně s Kůčkem, zabíjí za asistence Hidana a Alucarda. Shiege, který se za Nidalee snažil napušovat midlane a následně backnout, ale bohužel z téhle situace nevyšel vůbec dobře. A Imi opravdu trefuje většinu svých snérů. Je vidět, že ta Morgana není náhodný pick, že je to opravdu připravený pick ze strany Iron Team Gamingu, takové to ESO v rukávu, které by víceméně měl mít každý tým, alespoň dle mého názoru. Nějaká, nechci říct úplně blbost, ale něco, co nikdo nebude čekat a něco, co zkrátka dokáže zaskočit oponenta natolik, že proti tomu pak není připravený hrát. Pauza přichází ze strany hráčů, to znamená, že nastanou nejspíš nějaké technické problémy, které se pokusí hnedka co nejrychleji řešit. To znamená, my si dáme malinkou přestávku, než se hráči zpátky napojí a za malý moment budeme zpátky ve hře. Hráči zřejmě všechno vyřešili a my se můžeme opět věnovat hře. Připomínám, že sledujete Hitpoint Masters, prestižní ligu pro nejlepší týmy v České republice, kteří se utkávají o finále, jenž se bude konat ve Svitavách 28. a 29. června. A samozřejmě i vy diváci se nezapomeňte přijít podívat, zkrátka si naplánujte cestu a přejďte za každou cenu, protože to bude úplně neuvěřitelná show. Zároveň připomínám, že můžete hlasovat o MVP ze zápasů na hitpoint.cz a
Teď už bych se měl opravdu věnovat jen a pouze hře, nebo spíš mi všichni dohromady, protože jsme v 24. minutě duelu Neophyte versus Iron Team Gaming a vypadá to, že Iron Team Gaming pomalu, ale jistě rozjíždí akce u Barona, které jsou hodně sneaky. Ceylon Chai to opravdu nejspíš čekal. Nejsem si jistý, jak ho to napadlo, ale nějakou takovou situaci čekal, proto je připravený za svým junglerem, kterým je Happy hrající za Evelyn a nenechal jak Riven, tak VR jeho dát Barona ve dvou, což se pokusili, tenhle fight by mohl být docela vyrovnaný, protože Ceylon má sice healthy navíc, nicméně Xer je hodně silný, VR skáče za Xerem, mezi tím probíhá siege 3-3 na botlince. Duel na topu ovšem bude nejspíš o něco zajímavější v případě, že se na botu někdo nepustí do divu, což není něco, co by si Iron Team Gaming právě teď mohli dovolit vzhledem k tomu, jaký pick je na straně týmu Neophyte. Tady nabíhá ta akce, o které jsme mluvili, okamžitý relief dostává Happy. Vypadá to, že můžou Iron Team Gaming hráči pokračovat dál a double kill padá pro jejich stranu, což se dalo předpokládat, jelikož Riven je opravdu silnější než všichni ti hráči, co tam byli dohromady. A i přesto, že nám opět internetový lag nedovolil se podívat na celý fight úplně od začátku, tak dejme tomu, že jsme viděli hlavní zdroj damage a tím nebyl nikdo jiný než Riven. Mezitím se ovšem Iron Team Gamingu stejně tak podařilo ukořistit kill na botlince. Účko od Lušna by mělo stačit na ohrožení minimálně Hidana, což se taky stává. A kill si bere Sane pro sebe. Ze kterého profituje docela dost, nicméně 5-1-2 Lušn a stále jeho tým ve velkých problémech. A nejenom goldových. Mohli jsme vidět ten fight. Riven dělá hodně velký peklo. A v případě, že zvládne přinejmenším flashnout, skočit, v tom horším případě pro ně flashnout na AD carry týmu Neophyte, čímž je Sane jediná postava, která svým damagem dokáže ohrozit teamfight a jednou team gamingu, pak Sane zažije hodně krušné časy. VR pomalu, ale jistě získává vizi zpět na svou stranu. Varda, která byla položena u Barona, už tam nějakou dobu zase nebude, jelikož VR řekl ne a sfarmil si své goldy, které z ní dropujou. Jestli Neophyte půjde společně zavardit Barona, těžko říct, jsou teďka v situaci, kdy by sice něco takového udělat měli, ale je to hodně riskantní facecheckovat keře, zvláště proti piku jako je Morgana, proti piku jako je Braum z Riven, to nechcete. To je hodně velký, ano, rape without lubricant v moment, kdy vlezete do takového keře. A přesně něco takového právě teď možná zažije Nidalee, na kterou by rád skočil Angser přes zeď, nic takového se ale nakonec konat nebude. I přesto, že Morgana trefila své kvéčko naprosto precizně a půlem se podařilo AP carry týmu Neophyte zhodit od polovinu, téměř instantně. A nebyla šance, jak udělat jakýkoliv follow-up a iniciaci na tohle poukra, který je neskutečně otravný a dokáže neskutečně dobře vytlačovat hráče od objektivů, což je ale teď docela jedno, protože i přestože tři hráči Iron Team Gamingu se právě teď pohybují a bejtí na midu, tak dva z nich dávají Barona. Což je naprosto ideální situace pro Happyho, který chce iniciovat. Netrefený snare od Morgany znamená, že to Iron Team Gaming bude mít o něco těžší. Nicméně Baron padá v jejich prospěch. Mezitím Neophyte musí jít zpátky, protože Iron Team Gaming jim nedaruje zadarmo vůbec nic a už vůbec ne iniciaci, jelikož ze strany hrozila Riven svým skokem na jedno z carryček. Iron Team Gamingu, ať už Shage nebo právě zmíněného Sejna z 5-1-2 a 220 CS, což je ukázkový příklad toho, jak drží farmu proti svému oponentovi. I přesto, že celý tým Iron Team Gamingu vepředu, vyhrává docela výrazně, dokonce natolik, že se Angser rozhodl postavit si dva Bloodthistry, tak stále je jak midař, tak AD carry a částečně, dejme tomu, i support týmu Neophyte schopný držet farmu se svým oponentem. To není vůbec špatné. U Renektona je to trošku bolestivější story. Tam je opravdu velká škoda toho, že prohrává o takový nespočet CS, že není schopný jakkoliv konkurovat Riven v žádných ohledech. A dejme tomu, že
že Riven by ho rozjela, i kdyby měla o toho jednoho Batistra míň nejspíš. Což už je fatální a prekérní situace pro Ceylona, který bohužel jako jediný hlavní tank týmu Neophyte s tímhle bude muset něco udělat. Vypadá to, že hráči mají opět nějaký technický problém, to znamená, dáme si opět malou přestávku, doufám, že tentokrát to bude ještě rychlejší než posledně. Nikam neodcházejte, za chvíli jsme zpátky z probíhajícího zápasu Neophyte vs. Iron Team Gaming. Tak to bylo opravdu rychlé a hnedka na počátek vidíme push s Baron Buffem, což je naprosto ideální pro Alucarda, který sice chytil Spear, Ace in the Hole, nezabíjí Nidalee. No abych se vrátil k té větě, co jsem chtěl doříct, Alucardi přestože trefil Spear s jeho obrovským lifestealem a zároveň Baron Buffem, který mu dodává takový regen, nemusí jít vůbec zpátky, nemusí se obávat toho, že by dostal vypoukováno, jelikož ten sustain je naprosto úžasný. A k tomu mu samozřejmě dopomáhá již několikrát omývaný Baron Buff. Otázka je, jestli Alucard dokáže takovouhle výhodu proměnit dokonce v kill, nicméně vypadá to, že ano, protože Happy musí flashovat pryč mezi tím, co jungler týmu Iron Team Gaming bral draka, tak Anxer se pustil do fightu, jelikož pušnul turret a vypadá to, že Ceylona tohle hodně mrzí. Myslel si, že bude schopný konkurovat Anxerovi i svěží, ale ani tak se neděje a ztrácí věž v 1v1 fightu, v 1v1 diveu víceméně. VR se připojuje k Anxerovi, chtějí společně pušnout inhibitor, který je víceméně zadarmo, stejně tak se děje s taretou na topu, kterou bere Alucard za asistence Imiho a Hidana, jestli se tady pustí k nějakému finálnímu fightu, vypadá to, že bude muset. Imi je první, který iniciuje, společně s Učkem usmrcuje Midaře Neophyte týmu, Ceylon chce pokračovat dál, Happy bude muset stejně tak, jelikož poslední šance týmu Neophyte něco zvrátit. Morgana ale není ten, který to odnese, utíká pryč. Eze ale perfektně trefuje hook na Alucarda, který musí flashovat pryč. Účko mu nedopomůže k tomu, aby ho odchytil. Ten totiž skáče přes vlky a okamžitě se lifestealuje zpátky. Vypadá to, že Imi se veme svůj blue buff, půjde zpátky do báze, mezitímco Alucard si bude brát red buff a můžou se vrátit a zpátky siegeovat tam tu midlane. Midlinka je víceméně poslední objektiv, možná ještě společně s Anxerem, který je v 1v3 situaci, nemá nejmenší problém, první kdo jde k zemi je Sane a Anxer pokračuje dál, další bude Happy, tohle je double kill a Anxer chce triple kill. Jde si pro něj, skáče stan na Ceylona společně se slovem, který mu aplikoval triple kill a Anxer pokračuje dál. Pane bože, tohle měl málem pentakill. V případě, že by se Eze nepřipojil s lanternou do tohohle fightu, nicméně to je teď jedno, protože Anxery přestože chytá turret hit, tak shield mu dopomáhá dostatečně na to, aby byl schopný utéct. 1v3 situace, triple kill, GG, well played Anxer. Anxer je hráč obrovských kvalit, to je tak jako VR, který okamžitě bere kill, jenž se mu naskytl. Vypadá to, že Neophyte jako by už byli otupělí z téhle prohry a taky se tak stává. Dávají surrender po triple killu, který Anxer 1v4, 1v5 víceméně předvedl. Už asi neměli dál motivaci a sílu pro to pokračovat. GG, well played. Iron Team Gaming získává tuhle hru tak, jak jsem já předpovídal. Doufám, že jste typovali stejně tak jako já. Vy se doufám se mnou budete těšit na zítřek, kdy budeme svědky Hippon Masters z pátého kola. Rozhodně další napínavé a zajímavé duely a soutěže o velké ceny vás čekají. Mé jméno je Petr Ksnap Irák, prováděl jsem vás dnešními zápasy. Vy nezapomeňte lajknout také hitpoint.cz na Facebooku, kde již zmíněnou ligu a zároveň soutěže můžete najít. Já vám přeju krásný zbytek dne, z dnešního streamu už je to opravdu všechno. Mějte se krásně.